Strany po 8 letech samozřejmě jsme v těch klubách uspěli, aby jsme mohli prosazovat náš program. A tyhle ty volby jsou specifické, ta atmosféra je taková hodně rozjitřená, ono se to říká o každých volbách. Řekli jsme si, 10% je náš cíl a poslední průzkumy toho potenciálu, a protože ty lidé se rozhodují až v tom finálu té kampaně a ta kampaň takhle šlape, jak se tady koukáme a ty lidé se nám daří aktivizovat. Máme stovky lidí, se objednalo pirátské listy, balíček Kamelota s tričkem a rozdává teď v ulicích pirátské listy, my jsme ty lidi předtím neznali. Tak já si myslím, že ten cíl jako byl realistický, smělý a na ten míříme. A těch věcí, proč jsme pod totálním diktátem Bruselu a v podstatě jsme ztratili jakoukoliv samostatnost, těch je celá řada. Proto my chceme nechat rozhodnout občany o tom, zdali chtějí být v tomto svazku po více než 10 letech našeho členství. Zaplať pámu, že jste všichni přijeli. Ahoj, zdravím tady. Ahoj. Nazar, to je člověk, který mi dal zákonnou věc, jako kilo. U jednoho stolu se budeme muset bavit o věcech, které nás rozdělují a musíme najít způsob, jak to udělat, aby jsme měli společný zájem, abychom si uvědomili, že máme společný cíl. V tomhle se bude podle mě vybudovávat budoucnost Evropy, Evropské unie, na které České republice nesmírně záleží. Já si nedovedu představit, nemáme žádnou alternativu. Dlouho jsem si vždycky říkal, že jsem nedopřed do tašky.